Žen kategorie T20, so 400 meters, start list of the category T20 semifinal 2. Dráze číslo 7, in lane number 7, Yajaira Beatriz Garcia Medina from Dominican Republic. Dráze číslo 6, in lane 6, the representative of Republic of Korea, takže reprezentantka Korejské republiky, Yeong-ji Im. Dráha číslo 5, in lane 5, Turkish para-athlete Reyhan Tazdelen. A v dráze číslo 4 domácí reprezentantka České republiky, in lane 4, the Czech Republic's representative Martina Absolonová. Tak a odstartováno semifinále číslo 2 na 400 metrů kategorie T20. So the second semifinal of class T20 400 meters women has just started. Martina Absolonová, Reyhan Tazdelen, Yeong-ji Im and Yajaira Beatriz Garcia Medina. The qualifying time from the first semifinal is 1 minute 10 seconds 37. So current leader of this semifinal is Yeong-ji Im from Republic of Korea. Her personal best, 1 minute 30. V šesté dráze se představí turecká závodnice in lane 6 from Turkey, Reyhan Tazdelen. Dráha číslo 5 bude patřit reprezentance Korejské republiky in lane 5 from Republic of Korea, Yeong-ji Im. Dráhu číslo 4 opět obsadí turecká závodnice in lane 4 from Turkey, Aysel Onder. Dráze číslo 3 uvidíme reprezentantku Dominikánské republiky. In lane 3 from Dominican Republic, Diana Caroline Vivines Pola. A dráha číslo 2 bude patřit domácí závodnici reprezentantka České republiky. Ladies and gentlemen, Martina Absolonová, Czech Republic, lane 2. A dráha číslo 1, reprezentantka Maďarska in lane 1 from Hungary, Adel Takács. Ladies and gentlemen, 400 meters class T20. Dámy a pánové, start 400 metrů kategorie T20.
odstartován běh na 400 metrů kategorie T20. 400 meters, class T20 is underway. Favorite of this competition is probably Aysel Onder from Turkey in lane 4. And leading in lane 4, Aysel Onder from Turkey. And behind her in lane 3, Diana Caroline Vivines-Pola. So the winner is with time 56:39 unofficially Aysel Onder. Aysel Onder 56:39, neoficiální čas vítězky. (56:41) už je oficiální čas. Aysel Onder, the winner 56:41. Second place Reinhard Tasdelen 59:13 pro Reinhard Tasdelen na druhém místě 59:13. And Diana Caroline Vivines-Pola at third place 1 minute 0:35 minuta pro Dianu Karolinu Vivines-Pola.